Video bylo financováno z SF projektu Západu České univerzity v Plzni. Vítám vás u videa, ve kterém si ukážeme řešení obvodu obsahujícího napěťový a proudový zdroj pomocí principu superpozice. Hodnoty jednotlivých prvků jsou uvedeny vedle schématu a naším úkolem je určit velikosti a směry proudů protékajících rezistory R1 a R2. Pro řešení příkladu budeme využívat principu superpozice. V prvním kroku provedeme nahrazení proudového zdroje jeho vnitřním odporem, čímž se nám schéma zjednoduší do této podoby. Nyní provedeme analýzu tohoto obvodu a dílčí výsledek IR s jednou čárkou společně s jeho směrem si poznamenáváme. Dalším krokem je nahrazení napěťového zdroje vnitřním odporem. Obvod se nám nyní zjednoduší do následující podoby. Musíme zde ale dát pozor na to, že rezistory jsou nyní zapojeny paralelně, na rozdíl od prvního kroku. Pro zjištění proudu IR1 se dvěma čárkami a IR2 se dvěma čárkami využijeme vzorce pro proudový dělič. Velikosti a směry proudu si poznamenáváme. Pomocí znalosti dílčí výsledků nyní můžeme vypočítat skutečné proudy tekoucí rezistory R1 a R2. Pro výpočet IR1 budeme jako kladný směr uvažovat směr toku proudu IR1 s jednou čárkou, a tudíž IR1 rovná se IR1 s jednou čárkou minus IR1 se dvěma čárkami. IR1 se dvěma čárkami je odčítán, neboť teče proti směru proudu IR1 s jednou čárkou. Při výpočtu proudu IR2 vidíme, že oba dílčí výsledky IR2 s jednou čárkou a IR2 se dvěma čárkami mají stejný směr, a tudíž výsledný proud IR2 má stejný směr toku a jeho velikost je součtem jejich velikostí. V popisu videa najdete odkaz na analyzovaný obvod simulovaný na stránce Falstaff. Děkuji vám za pozornost.